družině daleko zimy, na loži studeném se k lásce přijímí, s koleny něžně se vyřenými. Rad maje zleka rozvírá, rad maje zleka rozvírá. Rozčesává její stud, od paty k hlavě po ní chodí a nepřejde jen nepřechodí, jak voda, která vlny vodí ke smutné lodi bez kajut, ke smutné lodi bez kajut. Na loži studeném se k lásce přijímí, s kolemi něžně sevřenými. Ratma je zleka rozvírá, ratma je zleka rozvírá. Hraje si dívka s tmou a slovy a dává polepky svým rtům. Nikdo je nazpět nevyloví neskutečnému rybářovi, jen tichý pláč je ve snu poví. Spouštáříme výtku, spouštáříme výtku. Na loži studeném se k lásce přijímí, s kolemi něžně sevřenými. Ratma je zleka rozvírá, ratma je zleka rozvírá. Na loži studeném se k lásce přijímí, s kolemi něžně sevřenými. Ratma je zleka rozvírá, ratma je zleka rozvírá. Na loži studeném se k lásce přijímí, s kolemi něžně sevřenými. Ratma je zleka rozvírá, ratma je zleka rozvírá. Honzo, k písni Dívčí jste z Kofein na desce Dobré nebe udělali nejenom to, že jste zhudebnili Ortenovu báseň, ale natočili jste taky klip, který je mimochodem krásný. To už je poměrně slušný hold básníkovi. Čím tě tak uhranul? Já musím říct, že jako básně čtu od jak živa, vlastně vždycky jsem je zhudebňoval, nebyl to jenom Orten. To si tady na pravém místě. To jsem rád. A vlastně mě uhranul hlavně ten text. Určitě jsi to poslouchal, že jo? A hraje si dívka s ňadry svými a je to neveselá hra na loži studeném. Jo, to je prostě absolutní pecka. A vlastně od té doby, co jsem ten text poznal, jsem vždycky si říkal, to by bylo strašně super zhudebnit. Ale než se to k tomu dostalo, tak to byly léta. Máš pocit, že poezie jako takový prospívá tohleto zhudebňování tím, že zahrajete prostě Ortena, takže najednou publikum ožije a řekne, jo, po koncertě jdu rovnou do knihkupectví. Víš, co si myslím, že jo, že v současné době prospívá zhudebňování jako básní, protože ti lidi se k té literatuře už nedostanou. Poezie je v současné době na okraji zájmu, jako ze všeho toho umění. Básnické sbírky už dneska nevycházejí v 10 000 nákladech, ale v 500. Takže pokud zajímavý, dobrý text od dobrého autora vezme kvalitní interpret a nějak to zpracuje, tak si myslím, že fakt může dostat tu zajímavou literaturu k mnohem více lidem. A je to dobrý, no. Jinak by se k tomu nedostali. A čím myslíš, že to je, že lidi jako nečtou poezii? Přitom ta dnešní doba jako vlastně fandí té zkratkovitosti, takže by naopak člověk čekal, že básníci budou teďkom zase hrát prim. Že
Myslím si, že ta komunikace se přesunula jako ta zkratkovitá do těch SMSek a mesíků. Jo. Já vlastně dost často mě zvou na Gimply, na různé přednášky o poezii a já vlastně, když je chci navnadit, tak ty studenty, tak jim vždycky říkám, hele, to je stejně jako když někoho balíš a prostě posíláš tu SMSku, jo. Prostě musíš ji napsat dobře. Jo. Tak, aby byla poetická a aby ta holka jako ti potom na to odepsala. Když to napíšeš hloupě, tak jasně. Prostě neodepíše. A to je taková malá poezie. Jo. Napsat ženě nějakou zajímavou věc. Čím si myslíš, že můžeme pomoct poezii v dnešní době? Pořád si myslím, že to je motivace nějakého, bohužel, učitele literatury. Jo. Protože když si vemu sám sebe, tak mě k tomu přiblížil učitel literatury na gymnáziu, takže vlastně nejvíc tě namotivují lidi, kteří nějakým způsobem zase jsou zapálení. Ten učitel češtiny, který tam na tom Gimplu, ten vždycky o tom mluvil zvášní. Jo. Že on prostě úplně vyprávěl, jak kdyby to byl zásadní příběh, jak prostě ten vrch lidský tamto a ten udělal tamto. Takže to mě nějak nadchlo. A když potom se k tomu spojí to, že přijde kamarád a řekne, je to fakt super, tak to funguje. Jasně, jasně. Takže problém je v systému, jak by řekl Glenner, ať je anarchie. Moc díky. Díky moc. Čau.